Hezký den, milí diváci. Já bych ráda ve studiu přivítala paní Taťánu Micič. Dobrý den, buďte u nás vítána. Vy jste filolog a zabýváte se astrologií. Ano, a já ano, si myslím, správně. Že většina diváků vás právě zná skrze tu astrologii. Ano, ano. A s radostí poslouchá vaše předpovědi. Jak dlouho se zabýváte astrologií? Já se snažím nic nepředpovídat. Aby bylo a to jasné. Je těžký teda jako... ano, což je hodně náročné, protože ano. Lidé očekávají od astrologa předpovídání. Já se snažím moc nepředpovědět, doopravdy. Jako já se snažím tlumočit astrologické aspekty a tranzity a tlumočit jich v kontextu toho, co se ve světě děje. Ano. A na základě určitých vzorců, které se děli už předtím, můžeme odhádnout, co bude eventuálně do budoucna, ale eventuálně, co může být do budoucna. Takhle to chápu. Víte, takže já to nemám takhle, že něco předpovídám a že vím, co bude. Já vůbec nevím, co bude, prosím vás. Já jenom na základě studia aspektu a tranzitu můžu odhadnout, v rámci jakého vzoru budeme žít do budoucna. Jako jednotlivci nebo jako kolektiv. Takže takhle krátce, jak to já chápu. A jinak to astrologii se zabývám, já si myslím, už hodně dlouho, třeba nějakých 30 let. Ale to jsem studovala spíš pro sebe. Odhadla jsem to někdy, když jsem končila studie svoje základní. A když jsem odhalila astrologii, byla jsem totálně fascinovaná, víte. A řekla jsem si, bože, když tohle existuje na světě, proč to nedělá každý člověk, proč se každý tím nezabývá. A teď jsem do toho šla a šla. A bylo zajímavé, že cokoliv jsem si přečetla, tak jsem si to pamatovala. Jako když by to vždycky věděla, víte. Rozhodně něco mám s tou astrologií z nějakých minulých inkarnací, pokud budeme mluvit o tom skrze můžete. Indickou duchovní tradici. Ano. Reinkarnaci, no. Ale já jsem se tím zabývala nějak pasivně, takhle pro sebe. Nikdy jsem nemyslela, že to použiju profesně. A potom přišla nějaká doba v mém životě, která byla dost kritická, kde jsem se zase s tou svojí filologií, literaturou a jinýma věcmi, které jsem dělala, nemohla uživit. A to mě donutilo, abych to, co byl můj hobby do té doby, začala nabízet lidem. Víte? Takže děláte i osobní horoskopy. Ano, ano. Takže taková ta cesta byla. Ale je to moc hezká práce, že? Protože i spousta lidem pomůžete. Že jim pomůžete pochopit sami sebe, najít sami sebe, aspoň z části. Ano, ano. Tuhle část taky mám ráda. Doufám, že to diváci taky si toho váží. A vždycky říkám klientům, o tom říkám i ve svých videích, to je na mých stránkách taky, že já se nezabývám klasickou astrologií. Víte? Takže to, co děláme na osobních konzultacích, já to víc chápu jako osobní rozvoj, ano. Eventuálně jako duchovní rozvoj, teda lidem pomáhám tomhle, spíš aby poznali sebe, než abych něco předpovídala. Takže já nikdy lidem neříkám, příští rok určitě potkáte lásku svého života, víte, protože třeba mají Jupiter v sedmému domu, nebo nevím co, ale vždycky je na tom člověku samotném, co s tím udělá, víte, někdo se s tímhle rozvede. A to je třeba aspekt, který všechny chválí, jakože přináší nevím co dobrého. Takže ano, ano, osobní konzultace mám, ale to, co dělám, chápu trochu jinak než klasické astrologové. Takže je to spíš taková jak bych to řekla, astrologická poradna. Že i rozebíráte nějaké aspekty v rámci charakteru a tak? Do určité míry ano, protože to, co mi v podstatě nejvíc dalo ze všech těch větev astrologických, byla astropsychologie. Možná diváci ví o tom, co je to astropsychologie. Dá se říci, že zakladatel astropsychologie byl Carl Gustav Jung a jeho žákyně Liz Greenová, která je překládána do češtiny taky. Takže to jsou knihy pro ty lidé, kteří chtějí studovat nebo se zabývat astrologickou psychologií. To je velice jedna taková větev, která je velice jasná. Vy se z kterých knih se učíte a co máte vědět, abyste na základě toho mohli lidem nějak pomáhat, dejme tomu. Pokud použijeme vůbec to slovičko pomáhat. A potom ta druhá věc, kterou já dělám, to je duchovní astrologie. A ta duchovní astrologie je něco, co vyvinuli Indové, i když je velice známa na západě, třeba možná více v Americe. A tady ta duchovní astrologie hlavně bere v úvahu pozice lunárních úzlů a prenativních eklipsí. A na základě toho se v podstatě určí, dá se říci, cesta ty duše. Teda trošku do toho můžeme zahlednout.
Čili tam vnímáte ty aspekty, karmické aspekty člověka skrze ty lunární uzly. Tomu se říká karmická astrologie, mm-hmm. někdo říká, já tomu neříkám karmická astrologie, mm-hmm. já tomu říkám duchovní astrologie. Mm-hmm. A jestli chcete, já vám vysvětlím proč. Ano. Protože my můžeme mluvit o cestě duše různě. Můžeme mluvit skrze lineární chápaní času a můžeme mluvit skrze cyklické chápaní času. Indové samotní mluví o reinkarnaci, teda to je to lineární chápaní času, že člověk měl nějaké zkušenosti v nějakých z minulých existencích, teď žije něco, kde si určitý věci může zpřístupnit vlastnímu vědomí a nekam se posunout a nekam jde. Takže něco potom má dosáhnout v nějakých dalších existencích. Teda zase se rodí a něco bude. A potom je jiné chápaní času a může to být i jiný pohled na duchovní astrologii a to je cyklické. Cyklickému chápaní času člověka jeho duši vidíme hned jako celek. Což znamená, že v podstatě každá, dejme tomu inkarnace třeba, možná inkarnace existuje, ale každá umožňuje člověku, aby sebe poznal a aby vyvinul určitý aspekty svoje vlastní duše, které on už má. To není, že něco bylo vyvinuto v minulosti a něco má být vyvinuté v budoucnu, to je jiný pohled. Je to pohled, že ta duše je vždycky celek, nikam nejde, jenom poznává nové a nové aspekty sebe sama. Teda dá se říci, že v každé potenciální inkarnaci se vrací k sobě. Vy jste cesty k sobě? Ano, že jo. Záměrně. Že u vás by ten třeba přístup měl více smysl, že jo? Než ten lineární, reinkarnační a tohle. Já jsem o tom i psala, to cyklické lineární chápaně času v astrologii. A teď jsem vydala, já vydávám teď nějaký sešity symbolického myšlení, takhle se to jmenuje, nebo svazky, v češtině jsme řekli svazky symbolického myšlení. Zatím mám vydání v angličtině a srbštině, příští rok bych chtěla vydat něco v češtině. A tam bych překládala článek, který jsem už psala na tohle téma. Takže třeba bude to zajímavé pro lidé v Česku nebo na Slovensku, můžu si o tom něco přečíst. Mm-hmm. Takže lineární a cyklické chápaně času v duchovní astrologii. A zakomponujete do toho i filologii? Je tam první místo ve vašem životě? V tom článku moc ani ne, třeba, ale myslím, jako, celkově ve vaší práci. Celkově jo, ano. Filologicky, filozofický studia, které jsem předtím měla, učila, tak jo, to víte, že jo. Zvlášť teď v těch věcech, které začínám tisknout. Zrovna v tom článku, možná ne tolik, ale jako v těch jiných věcech, o kterých píšu, tam je i filozofie částečně. Filologie jako skrze mytologii třeba. To jsem myslela právě. Ano, nebo tak. Protože i ta mytologie má v astrologii svoje místo. Ano, což třeba diváci taky pochopili. Astrologii v zásadě nemůžeme tlumočit bez mytologii. Jinak nemáme odkud čerpat příběhy. Jako třeba Chiron má hluboké kořeny taky v mytologii, že? Ano. A všechny planety? Všechny planety. Teď jsou různé mytologie světa, že jo? My hodně čerpáme z antické mytologii. Teda ty, které my říkáme jako že řecka, ono to řekové dědili od jiných. Ta řecká filozofie. Po Sumerech nebo? Ano, od Sumeru, z Egyptu strašně moc. Jako všechny řecké filozofové se učili v Egyptě, prosím vás. Oni to sami říkají. Plato byl v Egyptu, Pythagora byl v Egyptě, všechny byli v Egyptě. Když se něco naučili nebo se nenaučili, třeba Plato chudák se možná nenaučil úplně všechno. Když psal toho Timaje, trošičku něco si tam možná i spletl, aspoň nemáme na základě Timaje jasné nějaké věci, ale říká, že ho učili v Egyptě, že jo. Takže v podstatě řecká filozofie je vrchol jednoho období vývoji takzvané západní civilizace, kdy v podstatě čerpali z Egyptu, z Mesopotamii, ze sumerské tradice a tohle. Ale jako jiné mytologie světa taky mají svoji příběhy, které jsou dost často i podobné, i když někdy i odlišný, že jo? Takže indická, řecká mytologie, mytologie muslimů, Iránu, mytologie Iránu, velice bohatá, Peršanu, ano. Takže každá má nějaké svoje vysvětlení toho, co se odehrává na nějaký kosmický úrovni skrze určité mytické příběhy. A tohle můžeme téměř vždy navázat na astrologické události, teda celestiální události. To je vlastně obrovský koncert, sestavovat horoskop, to když jo. Tam zahrnete všechny ty aspekty, ano, jako psychologie, ano. Mytologie, astrologie. Ano. A já si myslím, že to je v podstatě jediný možný přístup,
my nemůžeme mluvit o astrologii takhle, že si nastudujeme nějakou učebnice astrologie. Tak víme, co jsou trigony, kvadratury, co znamená Venuše v bíku nebo v štíru. Tohle absolutně nestačí, víte. Mm. Tu astrologii musíme chápat v kontextu všech jiných znalostí, které máme. V podstatě to je jako s medicínou. A jak moc toho zahrnujete intuici? Intuici svoji, to nevím, upřímně. Víte, já se snažím nemluvit intuitivně. Jo? Některý lidé si tu intuice váží, některý lidé si intuici neváží. Já jsem někde na půl. Mm-hmm. Víte, intuici si vážím, ale strašně moc si vážím zdravého rozumu, vážím si struktur a nějakých znalostí, které jsou úplně jasně, se dají vysvětlit s pomocí čistého zdravého vědomí. Víte, zdravé vědomí není stejně, co i intuice. Vychází v astrologii ze solární energii. Zdravé vědomí je, já vím, že to takhle je a to takhle je. To nám pomáhá solární princip, který je těsně vázaný na intuici, ale není to úplně to samé. No, takže já si snažím říkat věci tak, jak já to nastuduji. Čili berete víte? Intuici jako lunární princip a, ne, intuice, a vědomí jako princip. Solární princip? Ne, vědomí je velice zvláštní koncept. Vědomí je všechno. Všechno je vědomí. Mm-hmm. V naší sluneční soustavě slunce je symbol vědomí. Takže všechno se točí kolem toho slunce. Vědomí je něco, čemu Jung říkal já s velkým J. Všechno, co já jsem, co já o sobě vím a já o sobě nevím. Skrze psychologii a astropsychologii. To je vědomí. Intuice je boží hlas v nás. Je to ohnivý princip v nás. Teda intuice přichází skrze oheň. A je to cítit skrze srdce. Skrze srdeční čakru. A je to jako záblesk nějakého poznání, které je dost často velice příjemné. Tam, kde intuice obvykle není strach. A vede k budoucnu. Když je instinkt vázaný na vodní element v nás, na kořeny naši, je naši minulost. A instinkt je vázaný na strachy. A ona nás upozorňuje, utíkej, je to nebezpečné. Takže instinkt a intuice jsou si protiklady. Muži by měli mít silnější intuice, protože to je mužský princip v nás. Ženy by měly mít silnější instinkt, protože to je ženský princip v nás. Takže lunární princip by byl třeba instinktivní. Když je solární princip intuitivní. Rozumíte? Ale my, kromě toho my máme nejenom slunce jako ohnivý element, nějaký tady, ty naši sluneční soustavy na tom světě, my máme Jupitera, která přináší, bleskově přináší intuice a poznání. Který je těsně vázaný na solární princip, protože to je stejně ohnivá energie. No, takže to ten rozdíl jsem chtěla tady vysvětlit. Takže v podstatě, když se říká ženská intuice, to by měl být ten šestý smysl, mm-hmm. který žena má na základě vodního elementu v sobě, na základě minulosti, které její tělo zná. Rozumíte? To by byl nějaký ženská intuice. A mužská intuice, která je taky v ženy i muži, může být samozřejmě, my všechny máme všechno, ten je boží hlas v nás, který přichází nahlé a není vázaný na minulost. Nemusíme vůbec mít žádnou zkušenost z minulosti, abychom měli intuice a nějaký, aby promluval skrze nás intuitivní hlas. No a teď na tu otázku, zda já používám intuice, ani ne v podstatě. Víte? Jako já analyzuji věci, když třeba vím, že se třeba minulým měsícem například mluvila, že Mars bude retrogradný na 25. stupni blížencu. Já se podívám 25. stupeň, co je to je v Jotišu, v siderální astrologii, tak vidím, to je na pozadí, jsou hvězdy býka, jaká hvězda je blízkosti, co ta hvězda znamená. Já takhle jako spíš analyzuji věci, víte. Ale že tam nějaký intuitivní hlas mě vede, asi ano, ale neumím říct, o co jde. Že jsem nějaký jasnovidec, to rozhodně nejsem, v žádném případě. Ale že umím něco, jako, že mi něco přijde, že něco vnímám, nebo že chápu, jak by to eventuálně mohlo fungovat, protože to je tady někde, tak to jo. Já bych se vás právě chtěla zeptat, jak vidíte příští rok, protože už jsme na konci roku 2022. A možná ještě se
Malinko zastavíme u prosince, jak vidíte prosinec, každýho zajímá, vlastně, nebo hodně lidí uzavírá celý ten rok v určité energii a jak vidíte příští rok, rok 2023? Jasně, komplexní otázka. Ano, komplexní. Takhle prosím vás, samotný prosinec roku 2022 nebude tak důležitý, důležitý je listopad. Velice důležitý listopad. Protože v listopadu 2022 se odehraje zatmění, které bude v Bíku, je to totální zatmění Luny na 8. stupni a je to extrémně intenzivná energie, protože v zásadě ta sezona eklipsy začíná 25. října a končí 8. listopadu, teda my budeme mít období eklipsy, které vždycky trvá nějakých 2 týdny, od konci října do toho 8. listopadu. A to je doba astrologicky, která je absolutně klíčová a je to vrchol tohoto roku, roku 2022. Podle mě to je vrchol ekonomické krize, je to vrchol rozdělení těch resursů, zdrojů na celosvětový úrovni. A je to velice kritická doba pro Evropskou unii. Protože Evropská unie je štír, velice silný štír horoskopu. A my už rok a něco máme zatmění na osobě štír. Takže tam se odehrávají věci. Jde o resursy, teda zdroje celosvětové, o rozdělení světa, rozdělení teritorií celého světa. A samotná Evropská unie je u toho, protože je silný štír. Jižní úzel je ve štíru. No, takže kulminace tohoto roku bude toho 8. listopadu, že jo? A všechno to se potom odehraje v prosinci ve stínu těchto událostí. Víte? Potom, jak jdeme ke konci roku, tak ono by ta bublina a to jakoby napětí, to by se mělo trošku zmenšovat, ta intenzie nebude, energie nebude tak intenzivní, ale já nevím, co my jako obyčejní lidé se dozvíme. My to možná energeticky budeme vnímat. Že ten prosinec je nějak trošičku klidnější, už je jasné, co si kdo vezme na tom světě, kde žijeme, protože oni se rozdělují o svět. Teď jinak, než to bylo dříve, o tohle tady jde v podstatě. Jedna civilizace končí, nová přichází a musí se rozdělit o svoji zájmy. Ale ono v zásadě rok 2022 pokračuje dále. Takže jestli chceme říct, kdy končí rok 2022 a kde něco nové začíná, podle mě to by nejvíc byl březen roku 2023, víte. Takže ono to, co se odehrávalo teď v roce 2022, v podstatě nějak by mohlo končit v roce 2023. Ten březen samotný je důležitý, jestli chcete. Ano, já vám řeknu, protože tady mám efemeridy na rok 2023. A ten březen je třeba důležitý, protože v březnu Mars, který je v blížencích, na podzim roku 2022 a do března 2023. Takže to je epický tranzit Marsu skrze znamení blíženců, protože tam je retrográdní. Znamená obrovský boje. Obrovský boje se dějí ve světě na podzim roku 2022 a do března 2023. Je to inteligentní boj, prosím vás. Takže to není jaká ta klasická válka. Mars je blížencích, takže dělá to skrze satelity, skrze informace, skrze nějaké zbraně, o kterých my tušení ani nemáme. Víte, to je prostě nějaká nová energie pro všechny. A ten Mars vyjde ze svého stínu v březnu 2023, takže ono končí až tuhle dobu. I když bude konec jeho retrogradného období dříve. Konec retrogradného období Marsu bude 14. ledna. Ale ono tam to nekončí. Takže až v březnu končí. A potom je v březnu Saturn přechází do znamení ryb. Bude to 8. března 2023. Saturn byl přes 2,5 roku ve vodnaři a učil nás jako lidé, co je svoboda. Takhle, že nás zavřel. Myslím, nedělá to Saturn, že jo? No jasně. Děláme to všechno my tady, že jo? Ale pod vlivem té energie jsme viděli, co to znamená být zavřený
a co znamená být svobodný člověk. Ano. Jako i fyzicky prostě být zavřený, že jo? Byli jsme zavřeni. Takže snad jsme se hodně s tím Saturnem naučili, víte, když byl byly to těžké lekce. To byly lekce těžké, no. No a prosím vás, to, kde je Saturn, tam se věci dějí. Saturn je učitel našich učitelů. Takže jestli chcete vědět, co se bude dít v jednom roce, stačí, že víte, co dělá Saturn. Víte? To je tak extrémně silná energie. Moc příjemná není, je velice dominantní. Tady říkají, že dříve to tak nebylo v minulých časech. Každá energie se mění, naše chápaní energie Saturnu se mění během století a takhle. To by nám zabralo hodně času, abychom to vysvětlili. Je to tež velice dominantná energie. I z toho důvodu, že Saturn je vládce Pluta, který je v Kozorohu. A Pluto je ten, který mění struktury na celosvětový úrovni. Takže všechno, co se odehrává, je hlavně kvůli tomu Plutu. K tomu se dostane. Takže od března Saturn bude v rybách. To jsou úplně jiné lekce. To už není téma svobody a toho, že jsme zavřeni nebo svobodní, nebo zda my jako lidstvo, jako kolektiv, vnímáme, že my od Boha máme svobodu. My nemusíme křičet na demonstracích svobodu, chceme svobodu. Ne, my jsme svobodní a když to uchopíme, tak budeme skutečně svobodní lidé. A pokud jdeme volit jiný a ti, co jsme volili, nám budou dávat svobodu, tak my svobodní nikdy nebudeme. Takže to je hodně otázka svobody byla. No teď, když Saturn bude v rybách od března, úplně jiný témata přichází. Dále prosím vás, od března, přesněji od 24. března 2023, Pluto na chvíli stoupí do znamení vodnáře. Na chvíli, krátkou dobu tam bude v roce 2023. Pár měsíců jenom. Nevím, jestli chcete, abychom to přesně řekli, třeba i jo, proč ne, tam bude do 12. června. Takže od března do června chvíli Pluto bude na 0. a 1. stupni Kozoroha a na chvíli nám řekne, o co bude, co budou největší témata na celosvětové úrovni v dalších nějakých 20-30 let. Víte? Ale naplno Pluto bude v Kozorohu až v roce 2024. Takže to jenom takhle jako trošku něco naznačí. Takže já si myslím, že v podstatě rok 2022 někdy končí v březnu 2023. Tam se ty energie prenastavují a otevírají se jiný témata. Ovšem, Neptun bude dále v rybách, Uran bude furt bíku. Takže ty cesty k Bohu, jestli chcete, a k tomu duchovnímu, jakému si zrání, s tím Neptunem v rybách to pokračuje dále, to je pořád aktuální. My máme neomezené možnosti učit se o sobě s Neptunem v rybách a zvedat tu nějakou svoji frekvenci, jestli chcete. To jsou velice rafinované energie. Ale s Neptunem v rybách zažíváme potopu taky. Víte, potopa je tady. Potopa není fyzická potopa. Jakákoliv potopa vždycky byla na duchovní nebo, jestli chcete, na nějaký jiný úrovni, mentální. Jo? Není důležité, zda je voda všude. Důležité, co prožíváme my jako kolektiv. Změna vědomí, dá se říci. Konec něčeho, potopa a nový svět začíná. Takže my žijeme v době potopy. Takže to s tím Neptunem máme a to pokračuje dále. S Uranem v bíku pokračuje dále nějaký boj o zdroje. Furt je nebezpečí velké, když jde o finance, o banky, které můžou všechny ztroskotat. Ekonomie celosvětová se bude měnit s tím Uranem bíku, takže to ještě potrvá dále. Jo? Ale trošku ten Pluto a ten Saturn nám naznačují začátek nějaké jiné cesty. Od příštího roku. A jaká cesta to bude, když teda je Saturn v rybách, jak jste ano. Říkala, že se úplně mění téma pro společnost. Ano. Co to teda bude za téma? Co budeme řešit jako lidi, nebo co budeme žít jako lidi? Jaký téma? Ano. My budeme řešit furt dále to, co řešíme i teď zaprvé, jo, to jsme si řekli, protože ještě budu zatmění na ose bych štír, Uran je ještě tam, kde byl, Neptun tak je takhle. Takže Jupiter trošku mění znamení od května, ale jako furt bude beran. Takže spousta toho bude, nějaké energie budou podobné a něco je i jiné. Nějaká změna ve většímu stylu přijde až za 3 let třeba, 2 až 3 let. No, ale třeba konkrétně ten Saturn, který bude v rybách, to je zvláštní pozice pro Saturn, doopravdy.
Protože jestli chceme pochopit, co je to energie Saturnu, tak si můžeme představit kámen. Kámen nebo skála, to je Saturn. Mm-hmm. Velice, velice tvrdá energie. Mm-hmm. A když si chceme představit ryby, tak si můžeme představit oceán. Takže co je Saturn v rybách? Je to kámen oceánu. Co dělá kámen oceánu? Rozumíte? To nikdo neví. Tam čumí prostě. Nebo je to vodou omílán, aby nebyl tak ostrý a tvrdý. To jo. No ale kámen vozíme z oceánu, to nikdo nechápe. To byste věděla. Jo, jako astrologové se trápí tuhle pozici. To je velice taková zvláštní věc, co dělá Saturn. Protože to jsou úplně obrácené energie. Jako na první pohled to nemá nic společného. Pokud jsou ryby oceán, a oceán dále symbolizuje nevědomí. Teď si představte oceán. Takže vy jste na pevnině, díváte se na oceán. Teď jsou tam jako nějaká voda, to se vlny, něco se třeba děje na povrch, ale vy vidíte jenom vodu, že jo? No a teď si představte, co pod tou vodou je. To je život jako na zemi. Ale tam máte úplně všechno, máte trávu, máte úplně všechno, máte, ale vy ano, to nevidíte, ok? Tak ano. To je naše nevědomí. Ano. To je nevědomí v psychologii. Teda v duchovních vědách to je duchovní život člověka. Duchovní život člověka a ten materiální život člověka, který je tělesný, fyzický život, si jdu vedle sebe, oni jsou paralelní, oni se nedotíkají. A zákony, které platí v duchovním životě, vůbec neplatí v tom materiálním světě. Jo? To jsou úplně jiné věci. No, a teď vy máte v příští rok to, že máte ten kámen, nejmateriálnější možnou energii, což Saturn symbolizuje, tom oceánu. Na první pohled to může být omezení, aby se lidé duchovně vyvíjeli, nebo nějaký pokus o kontrolu, navazování na nějaký vyšší princip, božský princip. Víte? Což se trošičku připravuje. Aspoň v některých částech světa. Jinak proč by usilovali o to, co usilovali v roce 2020 a 2021? Že jo? Něco chtěli dosáhnout. Takže v podstatě ten člověk už podle některých struktur, které na tomhle světě existují, označují sebe jako transhumanisty. Takže ten Saturn v rybách může omezovat duchovní rozvoj člověka. Ano. Tebe může se pokusit o tohle. Protože přináší určitý skepticismus nebo pochybnosti o tom, zda ten člověk to dá. Nebo zda my jako kolektiv vůbec máme na to, abychom udělali určitý pokrok ve směru svého duchovního vývoje. Protože my všichni víme, že nás materialisti učili doteď, a to trvá dlouho, v západném světě skrze materialismus a kapitalismus a na tom východním světě třeba v minulém století skrze nějaký režimy, které byly státní a tohle. Takže věda je materialistická. Všechno, co my máme, je zásadně materialistické, prosím vás. No a teď Saturn v rybách může znamenat, že my nejsme schopni se prešoupnout z toho materiálného chápání světa někam jinam. Do určité míry on může brzdit i vědu, jer věda taky částečně patří do archetypu ryb a vodnáře taky. Věda, aby byla věda správně, musí být duchovní věda. Pokud věda není duchovní, tak se věci plácají v teoriích jenom, které nemůžu dát správné výsledky, protože chybí ten celostní přístup světu a člověku. A ten přesah. No to není systém, že? Ano. No, takže Saturn v rybách potom může znamenat dále, protože ten duchovní rozvoj nějakým způsobem může být zastavený, velké úsilí, aby ten duchovní život byl, abychom se vyvíjeli v tom směru, který potřebujeme, abychom se zachránili. Protože my budeme všechny potřebovat ještě pár let se z něčeho zachráňovat, což většina lidí cítí asi z čeho, že jo? Co nám připravují, řekli jsme si technokraty. Prosím vás, technokracie znamená, že stroj má vládat člověkem. Tohle se připravuje. Což vůbec není žádné tajemství. Kdo se chce podívat na to, co ten Světový ekonomický fórum má za programy, tak tam to prostě najde. To není žádné tajemství, to není něco, co teď odhalujeme a
a to je jakoby nějaká konspirace. To je na webovkách Světového ekonomického fóra, že jo. Že stroj má ovládat člověka. Člověk má být čipovaný, že jo, a teď to má vytvořit nějaký nový typ společnosti, že jo. No, takže Saturn v rybách může znamenat velký boj, který se odehrává v kreči. Protože nejsme schopni se vyvíjet duchovně tak, abychom to, co nám někdo připravuje, překonali. Dále, prosím vás, Saturn v rybách často mají v horoskopu lidé, kteří jsou emigranti. Saturn v rybách v astrologické psychologii znamená, že člověk není schopen navázat kontakt na citové úrovni s nějakým větším kolektivem, kterým žije, s větší skupinou lidí. Teda, to je jako emigrant. Teď Saturna v rybách si zkuste představit, když si představíte emigranta. To takhle bude i pro vaši diváci třeba jednoduchý způsob, jak tu energii pochopit. Teda je to člověk, který třeba žije v cizině, protože ho vychodili z jeho státu, nebo protože neměl na vybrano. Tak žije někde jinde, kde se nenarodil, sice funguje, jako jeho život třeba není nějaké trápení, ale ty lidé nechápe. Nemůže s nimi navázat nějaký kontakt, protože oni mají třeba Vánoce, což on nemá. Oni mají například jiný jazyk, což on nemá. Oni prožívají nějakou svoji krize skrze něco, co se děje v její ekonomii, jeho se to netýká, protože on je tam jako napůl cizinec. Rozumíte? To je Saturn v rybách. Že vy jste v nějakému většímu celku, jako ano. Nepatříte tam. Aha. Sice tam žijete, ale vy nevnímáte ty věci tak, jak ten kolektiv vnímá. A mají problémy s domovem. Utíkají z domu jakoby, do té ciziny. Může být nebo ne, nemusí mít problém, můžu být vychnaný. Ono víte, dříve jedna z nejhorších věcí, která mohla být, třeba v antické době, o čem psal Ovidie, latinský básník, on má svůj básně, jmenuje se to Exponto, což znamená zvychnanství. Mm-hmm. Takže byl vychnaný někde na Černé moře nebo kde a to prožil jako totální tragédii, psal nějaký elegie a tohle. Protože jestli dříve člověka chtěli potrestat, tak on největší trest byl, že ho vychnali ze státu, v kterém se rodil. Víte? Ale my v dnešní době to takhle nemáme. My dobrovolně odcházíme a žijeme v různých zemích, na jiných kontinentech a myslíme si, že to je normální. Kolik je to normální, to je velká otázka. Co to s člověkem dělá, to je velká otázka. Asi spousta těch lidí, kteří takhle žijí, to nedávají úplně. Někdo třeba jo. Ale my to dneska máme, že to je téměř normální. Ale to tak absolutně normální není. A Saturn otevírá tu otázku. No a teď, my v dnešní době máte některé lidé, kteří odešli z domu, protože museli, a někteří nemuseli, prostě chtěli to mít lepší život, nebo jsou dobrodruzi, ale velice odchází z toho, z ekonomických důvodů. Velice často, že jo. No, takže já si myslím, že Saturn v rybách dále bude otevírat otázku migraci a emigraci. Takže ty migranti, kteří jsou v Evropě, to se nějak bude řešit. Buď oni sami budou něco dělat, k čemu ji přivedli, nebo i lidé už doopravdy nebudou chtít, nebo se to nějak bude muset řešit, protože migranty někdo přivádí do Evropy z určitého důvodu. Mm-hmm. Víte, ta Evropa podle někoho nemá být už to, co je, má Přesně. to být jiná Evropa, kde nežijí křesťané, kde nežije bílý člověk. Ano. Na to být něco jiného a teď to dělá z určitého důvodu. Tyhle migranti jsou obrovský potenciál, můžu dělat cokoliv za peníze, že jo? O nich si nic špatně nemyslím, aby bylo jasné, prosím vás. Mě líto všech těch lidech. Ale tam jsou, to někdo stejně dělá v Americe. Více migrantů přichází z Mexika, z latinoamerických zemí. Takže jako s tou migrací se děje velké věci. To může ten Saturn otevřít. Dále Saturn, kromě toho duchovního omezení, Saturn ukazuje, že nějaké omezení jsou v léčbě. Protože na ose ryba pana se učíme o léčbě, o tom, jak se léčíme. Takže tam Saturn může ukázat, že způsob, jak jsme se doteď léčili, není úplně správný způsob. A teď je otázka, zda povolí, abychom se léčili i jinak, nebo budu trvat na těch chemických lécích a tohle a třeba se to bude řešit z nějakého důvodu, víte. Nemyslím si, že budou stejné nemoci, jak byly před rokem nebo před dvěma rokama, ale není vyloučené. Ani tohle není vyloučené, nebo nějaký jiný druh nemoci.
Nebo ti, kteří něco třeba dostali do svého těla, že se mají z něčeho vylečit, nebo to mají ze sebe dostat, to taky můžou být témata. Potom je dále vůbec migrace. Otevírá otázku migraci. Tam se ukáže pravděpodobně se Saturnem v rybách, že hodně lidí nebude chtít žít tam, kde žili doteď. A překvapivě, já si myslím, že více lidí bude migrovat na východ do budoucna, než na západ. To tež bylo obrácené. Víte? Takže různý věci budou. Vidíte, mě napadlo v tom nejlepším slova smyslu, že vlastně ten Saturn, ta realita a to duchovno, v tom nejlepším slova smyslu pro ty vyspělí lidi už konečně by se mohli propojit. Když on spadne do té vody a ta voda ho bude omílat a obejme ho, proč by se konečně taky nemohli propojit tyhle ty dvě reality? Možný to je, je to moc hezky, že to říkáte. U těch vyspělejších lidí. No, to je hezky, že to říkáte, ale ono to úplně není ta symbolika. Nicméně, Saturn je symbol karmy. Mm-hmm. Saturn je symbol karmy. Teda to je to, z čeho se velice těžko zbavujeme. Ano. Protože Saturn na těle znamená kosti. Když člověk zemře, kosti zůstávají, nebo skelet, že jo? Takže, jestli někdo dobře upravuje kámen, tak je to Neptun, nebo voda. Neptun je vládce ryb. Ano. Takže absolutně máte pravdu, že Neptun ten kámen mění a jinak podle různých duchovních škol, my teď procházíme skrze jedno zajímavé období jako kolektiv, to je absolutně jasné, kde se bude částečně anulovat karma, kolektivní karma. Víte? Jenom to je malý tranzit na to, aby ano. To znamenalo, to trvá 2,5 roku jenom. Ano. Ale ano, ano, do určité míry dá se tlumočit i takhle. Pro ty vyspělé lidi, nebo vyspělejší, nebo ti, co už tu karmu mají zpracovanou? Nikdo nemá zpracovanou karmu. Víte, jak karmu, to myslím? Nebo karmu, aspoň z velké míry? Ne, prosím vás. Zpracovanou karmu můžou mít mystikové, takoví jsou na světě. Objevují se, to je strašně malá skupina lidí. To jsou lidé, kteří nežijí svůj běžný život, to jsou lidé, kteří vůbec nemůžou mít bankovní karty, kteří jsou schopni ovládnout tělo, protože karma je tělo. To je to samé. Takže ty svoje tělo úplně ovládli. To je důvod, proč jogíni v Indii nebo někde jinde mají svoje tělo úplně pod kontrolou. Že tělo je karma. A tyhle lidé žijí v totální izolaci od světa, protože ten proces sebepoznání a úplně vymazání svojej vlastní karmy je natolik komplexní proces, že v podstatě nic jiného nemůžete dělat, nemůžete se zabývat jinýma věcmi, pokud se tímhle zabýváte zásadně, zjednodušeně řečeno. A to nejsou běžní lidé. A pokud jsou už na té úrovni, tak často lidé o nich ani neví. Někdy se třeba o nich dozví, že je nějaký, říká se živý svátý, nebo nějaký mystik, který sebe zná. Když se řekne, on sebe zná úplně, člověk, který celého sebe úplně zná, tak jak se představuje Buda, třeba Budhu představují ve světle, kolem něj můžou být démony, ale vůbec ho neovlivňují. On ví, že jsou to jeho vlastní démony, ale na něj nemají vliv, ale on o nich ví, pozor, a je v tom světle, jak takhle sedí, tak to znamená, že on sebe úplně zná, není žádný stín, víte, v jeho duši nebo venku, mimo něj. I když je, tak on ho neovlivňuje, nedotýká se ho už. To jsou vyspělí. Takových je vždycky pár na světě zásadě. To jsou strašně malý počet lidí. Takže kdybychom to měli shrnout, no. Příští rok bude, když to řeknu nesmírně jednoduše, horší nebo lepší než byl rok 2022? A v čem bude lepší a v čem bude horší? Ano, já na tohle musím odpovědět čínským způsobem. Což mě učili Číňani. Já jsem žila jednu dobu v Číně, víte? Od Číňanů jsem se učila i feng shui. No a každý rok bude lepší. Vždycky to říkají, vždycky. Tenhle rok, ten minulý rok nebyl tak ideální, ale ten příští rok určitě bude mnohem lepší. A takhle po každé, říkáme. Takže absolutně příští rok bude lepší. Než je tenhle. Ale to neříkám jenom ze zábavy. Doopravdy si to myslím. Myslím si, že zatmění, které bude v listopadu, totální lunární zatmění, které bude v listopadu roku 2022,
znamená v podstatě, že te boje o rozdělení světa mezi velkými hráči v podstatě končí. Ale než to skončí, my si počkáme ještě nějakých půl roku. Jo, to je, ty eklipsy jenom symbolicky znamenají vrchol a konec boje, ale jako už půl roku to bude trvat, než se ty energie nějak naladí. Takže unipolární svět nebude existovat, Amerika bude žít nějak na svém kontinentě, ten atlantský svět bude mít nějakou svoji část světa, kde může dominovat, ale nebude moc dominovat všude, jak to chtěli dříve, že jo. Já myslím, že to nějak bude už dohodnuté. Takže když to takhle vezmeme, jako ten příští rok by mohl být s menším napětím. Nicméně, jelikož severní úzel, teda Rachu, bude v Beranu a první část roku je i Jupiter Beranu, tak ty beranovské energie máme velice silný. Což znamená dost často bojovnost jednotlivců. Víte, samotní lidé jdou do boje. Takže není vyloučeno, že v některých zemí světa lidé budou bojovat na ulicích nebo něco takového. My máme relativně bojovné období před sebou, ale nejde o to rozdělení světa, o rozdělení zdrojů. Není tolik to boj o energenty, jak je to teď. Je to trošku jinak. Třeba já bych se nedivila, když to se už jako ty třeba Rusko, Čína, ta jedna část světa, Indie a Amerika, Británie, ta druhá část světa, kde se oni nějak na tom dohodnu, kdo co má, kdo mu co patří. Jenom dále třeba ještě se něco bude řešit. Říkám půl roku, nebo do té doby, co je Uran v Bíku, to je 2026. Nějaký echo těch událostí bude, ale v zásadě listopad 2022 je vrchol. No, ale říkám, my jdeme do toho, že v některých zemí, já si myslím Evropské unii, prosím vás, že tam lidé budou bojovat na ulici, protože se musí nějakým způsobem postavit tomu, co jim teď připravují. Ty demonstrace nebudou tak klidné, řekla bych, jak byly doteď. A zase máme toho Saturna, který je v rybách, jestli povolí vůbec, aby ty demonstrace byly masové, nebo ne. On to možná bude chtít zastavovat. Ale v té konstelaci Saturna v rybách vítězí Neptun, který je vládce ryb. A kde je Neptun? Neptun je v rybách, v nejsilnější možné pozici. Což znamená, že dav má šanci nadvládnout ty, který brání, aby byli svobodní, zdraví, normální lidé. Takže by to mělo dobře dopadnout? Já doufám. Já taky. Doufám, ano, ano, musíme to dát. Dáme to. Ano, ano, ano. Ta krize byla obrovská, prozatím ještě je, to vůbec nekončí. Ještě je, bude ještě pár let, ale hodně se učíme, že jo? Skrze tohle. Kolik lidí se naučilo o systému, kterým žijí za posledních dva roky? Když by nebylo, co bylo, ano, tak by se nenaučili. Souhlasím. Že jo? To je obrovská příležitost, teď učit se o tom, být o tom, jak ten svět funguje, být vědomější a být odpovědnější za sebe. Ty my všechny v podstatě se učíme, že my za svoji životy odpovídáme. A není důvod svůj vlastní život předat do rukou nějakého politiku, který o nás bude rozhodovat. A my rozhodujeme o sobě. Souhlasím naprosto. Já bych vám chtěla moc poděkovat a s radostí vás znova pozveme. Taky děkuji. Děkuji moc krát. Ráda přijdu. Ať se vám daří, vám všem tady a vašim posluchačům. Nám taky. Ať nám planety přejí. Ano, ano, ano. Ať jste šťastný celý příští rok. Děkujeme. Vy taky. Děkuji moc.